Ahoj, jsem Maka, vítám dneska se u, chtěla jsem říct Simíku, u Robloxu s Vendou. Čus. A vypadá dost divně, ale máme tady po další době mega fan oby. Říkala jsem v posledním dílu, když jsme to vlastně hráli, že to hrát už nebudu. Věda mě překecala. Jo, řekl jsem Maky, aby to natočila zase znova. A nechci říkat kvůli tomu makaronu, co mám na hlavě, tak jsem tam fláknul hlavou. Jo, všimla jsem se. Dobrý. Když tak můžete opět psát vlastně, kolikrát jsme umřeli. Teda určitě u mě to budete vidět, u Vendy asi ne. No tak, Maky. No. Já si nechci sundovat makaron. Mně to fakt nejde. To je blbý co? Počkej. Můžeš tady prosím stát, stůj, otoč se ke mně jenom. Krása, já si udělám fotečku, dobrý. Já vím, ty chceš makaron. Ano. Už stále si to neudělal? Nejde. Tak na to si počkáme a čekám, kdy to Venda udělá. No vidíš to? Dotknu se vůbec něčeho. Já si myslím, že hlavou. Nikdy si ničeho nedotknu. No, víš, proto já už nenosím ty křídla. Ale... Venda si to předělá, já zatím půjdu dál. Venda mám... No, já na tebe nebudu čekat, stejně umřu určitě. Někde. A něco jsem chtěla říct a nevím co. No, objevil jsem se tady, čau. A vidíš, super. Ale, no, objevil, víš. Umřel jsi. Objevil jsem se tady, víš. Jako, to mělo jako znamenat, že jsem si to koupil, víš. Jo, aha. Takže takhle podvádí. No, proč to nejde, já sundovat si makaron nechci. Kvůli makaronu udělám všechno. Ano, čuž mali. Taková, představte si takovou tu znělku ve filmu. Nebo, čekaj, v jakém Pan filmu to je? Pan nikdy nelepí. Ne, to v Jumanji, novým, ne starým, ale v novým, jak tam má ten týpek takovou tu schopnost, taková ta chvilka, jak se otočí a všechno stihne, tak to mi přesně přijde jako Venda, takový to makarony si brát, teda, jak to je? Makarony si že si nesundám. Jo. Ježišmarja. Je. Já musím skákat jenom po tom žlutým nebo zeleným? Jenom žlutým. Jenom, nemusí skákat, jenom prostě dí. Protože já jsem předtím, jako mě to vrátilo, ale stejně jsem se jako asi, no i když možná dotkla. Takže to. Takže zatím jsem umřela jednou, to je dobrý. Jo. Jo, a ty nějak zdrháš. Co ti doma nemusí skákat? Jo, jenom takhle přeskakovat. Takhle no už teď jo, co jako? Zatím. Ale vypadáš hrozně. Co? Hrozně? Jo. To by se nelíbí mu makaron. Ne, vypadá to dost nechutně. Je to takový hodně creepy. I kdyby jako... si prostě měl chobot. Jo. Dobře, takže to musíš přeskočit. Makaron jde za tebou. Ne, proč? Nechci to skipnout. Ti to nabízí, viď? Až zaplatíš. Jo, jo, jo. Mě to tam taky hned házelo. Ježiš, tady jinak, vždycku... Co? Lidi, já nevím teďka, jestli to... Prd... No. Dobrý. Ne, lidu. Jaký daleko. Dobrý. Teďka nevím, co jsem chtěla říct, jo, kvůli tomu, že jsem spadla. Víš, proč je to tak dlouhý? Já nevím. Maky umřela. Ano. V klidu, Maky. Jo, v klidu, když v cajku. Neděje. No, právě to už to mám. Ne, tohle. Maky, dostaň se nahoru. To nejde. Jo. Ne, tak to už budu skákat. Lalala, Vendo, zatím můžeš něco říkat. Já si počkám hezky. No, tak aspoň mluv, já mluvit nebudu. Dobře, tak teďko momentálně sledujeme Maky. Která to zase posere. Která to teďko podělá a spadne. Maky je asi první člověk, u kterého vidím, že umí skákat takhle dozadu. Já popravdě taky. Dobře, no, tak... Maky... Nechci si koupit skip? Nechci, v klidu. Maky, kup si skip. Kup si ho. Já to úplně na tý Maky vidím, jak už má nerva a chce si ho prostě koupit, protože... Zkus Maky jít jenom rovně. To spadnu. Zkus to. Spadnu. Čuč.
Vidíš? No koukej, co já dělám. A proč mě to nedělá? Tak ono to jde na druhou stranu. Co? Jak je to možný? Pojď. Drž hubu. Dobrý. Vynervovaná úplně. Hod jsem trošku nervní, no. Je to vidět hned. Ale všiml jsem, že poslední dobou zase začínáme hrát obíčka. Sakra. My se ani nasíráme na schvál. No, ale jenom u tebe. Ne, ne. Dobrý, teď je v pohodě. Jo, jo, v pohodě, úplně v klidu, že jo, nespadla jsem. Jak pohoda. Vážně jsi spadla? Jo. Dobře. Dobrý. A zrovna jsem si myslel, že tohoto pro tebe bude easy. Já mám radši takový, kde padáš jenom ty. Jo, takže ty myslíš ty úzké tyčky? Ano, ano. To zní divně, ale nevadí. Nechci to skipnout a nenabízí mi to. Ale tak skipni to, Maki. Buď ticha. Jinak, Maki, abys věděla, tak na tomhle serveru jsme jenom my dva. A jinak samý lidi, co jsme si přidali. Celkem dobrý server. Jak jsem spadla. Celkem dobrý server, musím říct. Jo, teďka jsme hráli vlastně. Mám na tajněčku video jedno, asi jste to možná, už jsem to asi vydala. Nevím, a tam vlastně byly taky lidi jenom od nás, což bylo strašně svým způsobem super. Ale svým způsobem to bylo naprd, že vlastně jsme hráli Tower of Hell a furt jakoby oni nešli, že jak víte, že tam musíte prostě jít a nezdržovat se nějak extra dlouho, tak oni ne, oni se zastavili a stáli, nebo šli s váma. To je pravda. Takový naprd, ale jako v cajku to bylo. Jako bylo to fajn, ale odsaď pocaď. Myslím si, že mám jít po žlutý. Dobře. Dobrý. Hele, jinak za chviličku budeme už 400 Maky. Fuj, no to je hnus. No to teda. Ne! Já jsem spadnul. To je nejlepší u Maky, jak furt slyšíte jenom tu klávesnici, jak to tam cvaká. Ale já se to nemůžu, že mám prostě klávesnici, která je jakoby slyšet. Ale zase si vemte, je růžová. Takže mi vůbec nevadí, že to je vlastně slyšet, vlastně když Venda natáčí, tak je tam slyšet moje klávesnice, ale je růžová, jo, to prostě je můj důvod, počkat, jak to mám vylíst. A vy chcete nejlepší Maky? No. Já budu mít taky takovou klávesnici. Ty chceš tuhle tu taky? No, cvakací. Jako ta... Cože? Cvakací. Chceš fakt taky cvakací, jo? Jo. To fakt, já to jsem nevěděla, že chceš taky cvakací. Budeme cvakat spolu. Tak, já to dal. Ne, já jsem spadla u posledního. Je. Protože jsem se odrazila od té stěny. To je nemilé, já ti tam vidím, no. Vážně, Maky? Jo. Ale, otoč se. Proč? Tím směrem, je to lepší. Otoč se doleva, jakoby. A proč se mám otočit doleva? Prostě se ti tam bude lépe skákat. Vašku, nerad mi, víš, že radíš hodně blbě. No tak já nevím, mi to takhle šlo, tak si to skákej. Ještě debilita. Okej, už. Skipla jsem to, přiznám se, fakt mi to sralo už. Jo, ty jsi tady. To půjde, tady jsou ty, no. Je to v podstatě něco podobné, jak předtím tam, dole vzadu. Mhm. Já si myslím, že, no, bičko, už nemám nervy, fakt už mě úplně jebou. Pardon, fakt už jsem nasraná. Já se ti nedivím. To dáš ještě, ale. Věřím tomu, že dneska tu 400 dáme. Jop. Já si myslím, že už to hrát nebudu. Až tak? Jo. Kolik máme vůbec? 399 dole. No, tak tam to... Počkej. Končíme. Ne. Kdo tohle vymýšlí, jaký kraviny. Proč je to tak daleko? Nevím.
Je tam. Ok, Kristof. Tak udělám ještě pro zábu jeden level. A je divný, že to tady není jako napsaný, že to je 400, když předtím tam bylo 390, ale 400 tady prostě napsaná není. A jo. Nevím, tak asi už neměli, nevím, numlok. A nebo se jim nechtěl dělat ty... emotikony, já nevím proč. Obrázky prostě proto. Nebo. Ale to je asi otázka. To bys musel se zeptat, proč to vlastně neudělali. Nebo byli prostě líní. To je taky možnost. Což možná ne. Asi víc i pravděpodobná. Ne, pravda. Tyhle kolečka jsou taky roztomilý. Taky jednoduchý je to, viď? Jo. Počkej, co je tohle, to sakra? Že nesmí zapadnout do díry, jo? A počkej. Teď já jsem zapadla do díry. Já taky jsem zapadl několikrát, no ale jakože... Já si myslím, že jsi to měl jenom přejít. Do pr... Já jsem taky spadnu tam na to. To není moc dobré. Dobrý! Tak tak teda. A proč já nemám rád tohleto v těch kostkách, nebo kostkách. Je takový strašně stísněný a takový na prd, chápu. Zvlášť, že se ti ještě buguje ta kamera, vůbec nic nevidíš. To bylo ještě v pohodě. Vzala jsem to přes první pohled. No, to je taky dobrý. Aha, tady ještě asi něco bylo. Počkej, tudy, ježiš ne. Pojď, dobrý. Takový... tak to přesto hrát nebudu. To byl blbej pohled. Hej. Tyhle ty černý jsou pěkně špatný, ale počkej, ještě zvlášť v té černotě, jak tady máš prostě ten můj ksicht. Vypadá to fakt divně, nebudu zprostát, co to asi tak vypadá. Ale fakt to tak vypadá. Vypadá to prostě divně. Prostě se mi to líbilo, tak jsem to vzal. Žimara, co tě fakt nenapadne, nevím, si něco koupit, nejdřív holub, pak holub s mlíkem. Ano. Do prdele, tak tam jsem to nevzal. Co tam je vůbec napsáno? Santa. Santa Claus. Fojky. Dobrý. Mně přijde jako kdyby ta červená tě ani nedetekovala. Je, yeah. Maky spadla do mlíka. To je mlíko. Já nevím, vypadá to jak mlíko, ale on to byl asi sníh. Já už vidím ty vyvalený bulvy. Já, bože můj, ne, to není moc dobrý. Dej skip, Maky. Maky, kupuj skip. Ne. Nechci takhle utrácet. Nemůžu koupit ten takový skip, kraviny. Já bych jí to nejradši koupil. Já nechci utrácet tak kraviny. Já tě chápu. Šmo, na který debil to dělat tak dlouhý. Dobrý. Dobrý. Bože. Takovýhle skákačky jsou podle mě nejlepší. No to jo, to jsou nejlepší. A ještě tohle obskákávání. Tam je blbý, jak to není přímo na tu míru, ale je to trošku to vykukuje, tak se vždycky praštím do hlavy a jo. Jsem blbější. I když ono to nejde. Jinak lidi, jak se máte ve škole? Já si myslím, že úžasně. To znělo velmi provokativně. Ano, nejradši bych šla už, nevím, zase na prázdniny nebo do psychiatrie. Už aby byly prázdniny. Jich jsi teď měla. Ale já věřím tomu, že se mnou všichni budou soucítit, že chtějí další. Takže chceš Vánoce. A to by mi bylo asi jedno, co by to bylo, hlavně, že bych jsme byli zase doma a neučili se. A je bída. Chápu tě. Jak mě můžeš chápat, když ty do školy nechodíš? Tak já jsem ještě... Víš to, že ses mi bagnul? Co? Pravtipně. Jo, ty taky, já tě mám ve vzduchu. Já tebe taky, počkej, to si vyfotím. Vypadá to vtipně. V podstatě můžeme pokračovat oba dva dál, teda pokud se nám... A furt tam seš. Teďko se mi spadla. Ne? Jo, dobrý, už to je v pohodě. No jenže mě to vrátilo zpátky. Aha. A to jsem se nedotkla. Přísahám. Je divný, že já jsem se třeba několikrát
toho dotknu a nevrátil mě to zpátky. No, já si myslím, že to tady ukončím, nemám na to nervy. Další díl už netočím. Netočím, fakt už teďka netočím. To jsou takový kraviny. No, jinak lidi, nenuťte mě dál, abych to hrála, takže to ani nepočítejte a pište mi, že jsem spadla nulakrát. A dejte like, ať Maky vidí, že o to máte zájem. Ne, pište, aby, že jsem fakt nespadla, že jsem šikulka, že jsem ani jednou nespadla, jo? Jasně, seď to všechno na mě. Jo, a můžete to vendat. Takže se mějte krásně, doufám, že jste si to užili, já totiž ne. Bohužel. Ale, takže uvidíme se u dalšího videjka, mějte se krásně i s Vendou. Jo. Takže, čus. Čus.